Ahoj všichni, ahoj kamarádi, ahoj rodinu, jak se máte? Tak jsme se dlouho asi neviděli nebo neslyšeli, každopádně vás zdravím tady z Barcelony. A chtěla bych vám říct, jak se mi vlastně daří, co tady dělám. Možná, že taky by se vám hodil nějaký příjem extra, který já tady právě taky provozu, protože samozřejmě v Barceloně to není úplně jednoduchý, moje španělština není úplně skvělá, takže si musím vydělat penízky jinak. A jak to dělám? Úplně vám to jednoduše vysvětlím, protože to můžete dělat i vy, i když jste v České republice, a o to víc to je lepší pro vás. Jsem zaregistrovaná ve společnosti Essence, která je česká firma už od roku 2011, a teď už je ve spoustě zemích po Evropě, jako třeba tady ve Španělsku, v Itálii a ve spoustě jiných zemích. Co vlastně tedy dělám? Šetřím si peníze, promiňte za moji češtinu, už trochu zapomínám. Vlastně šetřím na svých produktech, které si kupuju pro sebe, pro svou spotřebu, pro moji rodinu tady, pro moje přátele. A dělám to tak, že používám parfémy od Essence, voním se s nimi každý den, tím vlastně šetřím, protože neplatím drahé parfémy, ale vlastně ty parfémy od Essence, které jsou krásné, mají krásný design, skvělou cenu, tady pánský, takhle vypadají v krabičce, jsou velice luxusní a hlavně jsou přírodní, a nezpůsobí žádné alergie a jsou bez parabenů. Také používám vlastně, nebo můj přítel používá vitamíny pro muže na posílení mužství, také přírodní vitamíny na lepší spánek, proti migrénám a bolesti hlavy. Také využívám detox, což je detoxikace organismu, je to na 3 měsíce a k tomu vlastně i já dávám zadarmo jako bonus recepty, které i já jsem dodržovala a je to velice dobré. Vlastně ušetřím, jak jsem říkala, šetřím, že ty produkty používám, protože když třeba mám až 28% slevu, protože jsem vlastně v klubu Essence, a nebo také si vydělávám peníze extra, jak už jsem říkala, a to tím, že mám tester od Essence, kde mám vlastně ukázky všech parfémů, které prodávám. Lidé si to můžou pročíst, podívat se, jsou k tomu i super katalogy. Teďkon už 2 měsíce se vlastně firma začala vyrábět i kosmetiku, přírodní kosmetiku, jako jsou rtěnky, tekuté rtěnky, řasenky, tušky na oči, make-up a spoustu věcí, laky na nehty třeba. A s tím vším, když já něco prodám, tak získám peníze, ale i že jenom vlastně používám produkty, tak tím šetřím. Také si tady vytvářím kariéru, tím, že doporučuji produkty Essence jiným lidem, kteří se také registrují do klubu. Vytváříme si tady skupinky, nové přátelství a zábavu. Tím chci říct to, že teď i ty máš šanci se dostat tady do naší společnosti Essence, stát se členem a využívat spoustu slev, výhod, provize. Například můžeš získat i služební auto, anebo jet se společností Essence na krásnou luxusní dovolenou. Co je k tomu potřeba? Je to velice jednoduché. Registrace v členství Essence je zdarma. A teď navíc do konce května, pokud se zaregistruješ a uděláš objednávku za 30 bodů, což je velice jednoduché, jsou například 3 parfémy, firma Essence ti zadarmo dá jeden parfém úplně zdarma. No není to skvělé? Tak co vy říkáte? Víc informací se dozvíte pod videem. A určitě neváhejte a třeba mě přijedete i do Barcelony navštívit a popovídáme si o Essence. Tak jo, tak pište, volejte, kontaktujte mě. Tak zdravím z Barcelony a brzo na viděnou nebo naslyšenou. Čau, čau.